Halo. Ano, posłucham. Dobrý večer. Tady je profesor Richter z Prahy 6. Pane ministře, slyšíte mě? Ano, samozřejmě. Pane ministře, mě by zajímalo, vy jste takový skutečně myslitel a dobromil. Vůbec ne. Ale promiňte, já právě chci poukázat na to. Podívejte se, ten hrozný Sarkozy, co on tam dělá, že ano. Oni tam přijdou a všechno možné je. Já bych měl hrozně rád vědět, co vy jako osobně pro to děláte, pro tu, říkáte romskou, ale gypsy, že ano, anebo cigojnr je běžný výraz, co vlastně vy tady děláte. Promiňte, ještě chci něco říct. Podívejte se, s panem bývalým ministrem Nečasem jsem měl dlouhou korespondenci a upozorňoval jsem, že není správné, aby se platilo lidem nájemné, které oni nikdy neodevzdají. V Anglii se to dělá tak, že vy dostanete podporu na bydlení, ale dostanou ho ti, u kterých vy bydlíte a ty mohou opravit ten barák a tak dále. Ano, pane profesore, pojďte, jestli vás mohu poprosit, máme tu těch otázek skutečně hodně, sformulovat jednoduchou otázku na pana ministra. Ano, prosím vás, řekněte nám, co vy osobně budete dělat, jestli tam otevřete nějaký ten váš zámek nebo něco pro ty lidi, aby z toho Bulharska, Rumunska, co se tak hrozně mají, aby se mohli přijít a mohli byste jim skutečně, i z té Francie by sem přišli, z Bulharska, Rumunska, jistě by to bylo záslužné, že vy osobně dáváte příklad. A to by prezidenta Sarkozy mu se líbilo. Pane profesore, děkujeme. Bezesporu. Ovšem, jeden zámek, to je jediný, který je v pořádku, je turistický objekt, kde bezpočet Čechů prochází a vůbec není obytný, to je dneska muzeum. Ty ostatní budovy, bohužel díky tomu, co se tady děje, obytné nejsem, ani já tam nemůžu bydlet. Oni by mi tam taky všichni zmrzli v zimě. V tom je ten problém. Bych měl ubytovat tam, kde dostanou práci, a ne někde na venkově, kde tu práci nikdy nenajdou. Když to posuneme trochu od té konkrétní věci kolem zámku, pane ministře, je možné takto tedy kritizovat třeba o střetu Francii, když my tady sami doma máme hodně svých problémů a víme, že... Samozřejmě, my se chováme taky nedobře, to je naprosto správné. A to jsem taky sám a často kritizoval. Já osobně například tady podporuji jednu romskou školu, ale to je moje soukromá záležitost. A zabývám se tím tématem věru dlouhá desetiletí. Nejdůležitější je u menšin, aby se nedostali do geta a nebyli soustředěni, ať je to v zámku nebo v paneláku, nejvíce, aby byli roztroušeni s ostatním obyvatelstvem. Jakmile vytvářím geto, jakmile vytvářím sídlo pro lidi jednotlivé, tak si sám zadělávám na problémy. Ano. Pane ministře,